Takže zdarec lidi, já vás vítám u mého dalšího dílu z Minecraftu Let's Playe. Myslím, teďka to je už druhý díl a v tomto dílu zase se mi to nějak seká. Ale to je jedno. No, v tomto dílu bychom se vydali do jeskyně. A ne do té, jak jsem měl tady u toho baráčku, co jsem jakoby zakopal, protože mě to tady docela vadilo. Docela se to změnilo z minula. Pokacel jsem tady všude ty stromy a udělal jsem si takovou krásnou tree farmu, ale tady ten strom prostě moc hezký není. Ten se mi moc nevědět. Ještě jsem tady udělal takhle, jak jsem si zasadil bambusy. A máme všechno potřebné, co bychom měli mít, když tak se ještě něco doděláme. Máme dřevo, kameny. To je zatím v klidu a myslím, že už nic jiného nepotřebujeme. No, tak se vydáme, když tak si to natěžíme. To všechno, co budeme potřebovat. A já už jsem si vybral vlastně jeskyni, která není moc malá ani velká. Nebo vlastně já jsem si ji nevybral, ale tady vlastně jsem si prostě jen tak prokouk, jakože. Tady je to u tady těch hor. A tam tu jeskyni, tu jsem nechtěl moc zkoumat, protože vlastně je moc velká. Koukal jsem se tam, jenom jsem tam takhle jakože nakoukal. Teď tam mám asi četlý čanky. No, prostě jsem tam jenom nakouk a zdálo se mě to trošku větší, takže si to, no zase mi někdo píše na Skypeu. No, to je jedno. No takže, tam ta říkám jeskyně byla moc velká, takže jsem ji nechtěl teda zkoumat. A tyjo, ten buk mě tady jakože, nebo to nedočení čanku mě tady docela jakože štve. Nevím, jestli se vám děje, ale já to tady jakože jenom vidím furt bílý. No, vy asi vidíte to, co já. Takže tam takhle skočíme. Jo, tady máme iron pickaxe, jsem si udělal. A proto, kdybychom našli něco zajímavého. No, takže můžeme jít. Já jsem nejprve tady to je. No a vidíte hnedka od začátku. Ale čekaj, já si ho trošku odejdu, já nevím, jestli mám peaceful nebo mám. No, peaceful, tak si to dáme na easy od začátku, aby jsme, protože nejsme takže pardon, teďka já jsem musel něco zajistit, protože rodiče koukali a tadyk. Já jsem prostě už natáčel a ono mě se nějak podělalo, dá se to tak říct, že se mě to prostě podělalo. Chvilku tady k rohu budu mít FPS, jestli mě to natáčí, jo. Takže, tak. Tady jsem viděl ten spawner. Takže ho budu zničit. Ještě stojíme a můžeme jít do toho. Tady rychle osvětlit. Tak, výborně. Tady se radši ještě kouknem a takže co tady máme? Je efficiency, to je milé. 2 kyblíky, to je docela dobrý. V druhé máme sedlo. A ostatní blbinky. Takže je skeleton. Tak pojďme. Yes. Tak. A můžeme pokračovat. No, výborně. Tato část byla docela jakože dlouhá, no. Ne, nebyla dlouhá. Sněm srandu. Tady. To mě tady je zombie. Nesplnil se nějak moc.
Je, výborně, ingot z něj vypadl. Výborně. Takže teďka bych asi šel, tady nic není, takže bych šel asi dolů. Výborně, půjdeme dolů. Osvětlíme se to tady takhle. Výborně, láva už je tady hnedka. A v tom případě, jak to, že na ten pickaxe. No, nevadí, když tak si zapíšu souřadnice. A kdybychom náhodou našli emerald nebo diamanty, no, vlastně my tady máme ty ingoty, takže si to když tak doděláme a teda teď se natížíme tady ingot a půjdeme dál. Takže vydáme se s tady tou cestou. Tadyk, tudyk. Teď tam spadne, ty seš chlup. To je znát. Jdeme dál. Tohle to tady osvětlíme. Jo. Tak. Tady vidíme tenhle to. Já říkám, tady ten díl nebude zaživný, jakože vůbec skoro. Prostě to bude takhle kam těžení. To bude beret vlastně, že jo. Ale aspoň jeden díl tam natočím, ale aby jsem neřekla. No. Tak. Jeden díl tam natočím, aby jsme to aspoň měli za krkem a jo. Takže vidím, že FPSka očividně jdou a jde to. Ale já si to radši nebudu měnit, tak koukejme hele. Okay. Cože? A já zrovna nemám ty hloupý. No jo, vypouchni, pojď. No, aspoň se prostě koní. Jo, takže já bych si radši udělal. Jak bych si uděláme enchanting. Tak a hnedka si tady dáme 2. A máme teďky nemá. No. Tak omluvte moji mamku, ona, že jsem běhla. Ale to ona za to nemůže, já jsem jí neřekl, že jdu natáčet, takže vina je to jakoby moje. Takže, jo, výborně, máme málo jídla, jo, Cripple. Pardon, že používám tady to vyrazil. Řekl bych, že tady to je trošku horší než jakože easy. To jakože jo, ale no. No to je jedno. Takže jsme umřeli, dobrý. Pomůžte mě chvilku. Takže já jsem došel sem a rozhodl jsem si, že si tady udělám železné oblečení, protože už mě to jakože docela štvalo, že mě tolik zabíjí a tak. No, takže já bych se asi spustil dolů, jo, tam jsem si šel pro věci a tady takhle. Ježíš, mě se tu laguje, jak to, že? Čím to je? Tak. By se lagat nemělo. Takže jdeme dolů. Tak.
tak nás slyšíte můj rodiče a oni si... To je furt, oni chodí prostě po bytě a... Otravuj se. Nebo... To je jedno. To prostě nemá cenu. No jo, kecej, jo. Ach jo. Proč já? Ha. Je. Pustí doly. Takže si tady k... To jo. Počkejte, jako chvilku stopnu a já řeknu. No takže, dobrý. Tady máme teda ty doly a můžeme jít zkoumat dál. Takhle. Jo, máme snad všechno. Jo. Tak. Diamant, výborně. A watermelon. Takže v příštím díle to vidím na udělání vlastně udělání watermelon. Je tady to je spawner. Teď to vykosíme a no teďka už by se asi neměl spawnovat. Podle mě. Ne, dobrý. Tak. Takhle. Tak, výborně. No, rozkutáme to tady a osvětlíme celý tady ten spawner a když tak se uděláme potom někdy v budoucnu si uděláme trik na to XP farmu, takže se mu můžete na co těšit a když tak, kdyby nám to nějak nevyšlo, tak já ty doly dozkoumu sám. To nebude nic záživného. No, takže jo, dobrý, natáčíme. Výborně a vezmeme se radši do ruky meč. Kdyby se nám náhodou něco objevilo nemilé. Jo, výborně. Tak, můžeme pokračovat trik dál. To si vytěžím, až budu zpátky. Tak. Vytěžíme si železo. Kolik ho máme, se kouknu teď konc. Myslím, že ho máme málo. Doufám, že budeme mít aspoň stack teda. Tak, 16. No, tak ještě tak 3x tolik a budeme mít další No, prostě budeme mít stack, takhle vám to řeknu. Ty si vytěžím někdy příště, já sem zase půjdu. Já to tady s váma nebudu nějak se s tím, nebo nebudu se tady s váma s tím nějak zabývat, abych když tak nezdržoval díl. Tak. Uhlí zatím nepotřebujeme, takže si tady dáme, vytěžíme teda železo, další, tak, a můžeme pokračovat. Dáme si sem torče, že jsem si jich udělal tolik. No. Zabížám kyblíky. No.
No, je to jedno. Myslím, že jsem si je dával dom teda. Tak, osvětlíme to tady a můžeme putovat dál. Tady se to prostě nebudu těžit, protože tady to lávové jezero. Pokračujeme dál a teda půjdeme sem. No, pardon za malý střih a já bych to asi ukončil, protože my jdeme pryč, takže asi to bude další díl, bude příště. Doskoumáme tady ty doly a tak se uvidíme příště, ahoj.